Tak Dorotko, co mám namalovat? Ukaž. Sluníčko. Tak. Musíme teď něco jiného. Co je, Dorotko, tohle? Ano, rybička, šikovná. Tak. A teď zkusíme zase něco jiného. Ale co je, Dorotko, tohle? Strom, správně. Co je tohle? Ano, pipipi. Správně. Táta namaluje obrázek, ještě Jo, podívej. Dorotko, co je tohle? Sleduj. Co to je? Pich, pich, ježek, ano. Správně. Tak, a Dorotko, a co je tohle? Hele. Co to je? Kýti, ano. A co je, Dorotka, tohle? Co to je? Co to je? Co je to? Jak je housenka? Ano, to je housenka, moc se nepovedla, víš? A Dorotko, teď jedno důležité, tak je to z moře. Co to je? Co to je? Ano, chobotnice. Tak, co ještě bychom namalovali? Zkusíme tohle. Tam je pich, pich, no. Co to je? Ano, slon, správně. Tak, a teď zkusíme třeba... Tam je ve skřínce, ano, tam je slon ve skřínce. Tak, co třeba... Tohle, Dorotko, to znáš. Co to je? Co to je? Co to je? Halo, halo, ano. Ale myslela, že to je dům, nejdřív ukazovala dům. No, protože to tak vypadalo. Dorotko, co to je tady toto? Motorka, ano, správně.